Jak se vám to líbilo? Špatně! Jak se vám horská dráha, jaká byla? Dobrá! To by kůži, já jsem málem blinkala. Jo. Ty jsi málem blinkala? A kdo se bál, zvedne ruku. A kdo se nebál? To bych se nebál, paní. Já jsem se nebál. Teda. Nebál. Je to dobrý? Think I'll leave.